den, vážení televizní diváci. Máme dnes ve studiu performera, bývalého disidenta Milana Kohouta. Vždycky se tady snažíme trošku v těch rozhovorech britských listů hovořit interkulturně. To znamená snažit se přinášet do té české společnosti určitý přesah, úhel pohledu zvnějšku. A u toho pana Kohouta je to zrovna docela pěkný příklad, protože Milan Kohout byl před pádem komunismu disidentem. Vím, že lidi disidenty nemají v Česku moc rádi, takže styďte se, že jste se prostě vystupoval proti komunistickému režimu. A potom teda emigroval, žil dlouhá léta v Bosnu, kde pracoval. Byl vyhoštěn, ano, byl vyhoštěn, jak se to tehdy často dělo. Potom pracoval v Bosnu, historickém to americkém městě, na umělecké škole a napsal o tom pěknou knížku, která se jmenuje Proveď vola světem, volem zůstane. Myslím si, že na svých stránkách máte pochvalu od režiséra Miloše Formana této knížky. A musím říct, já jsem o ní kdysi napsal v britských listech recenzi, je to knížka velmi čtivá a velmi zajímavá. Ale co vás přimělo, vraťme se do těch dávných disidentských let, kdy to bylo a jak jste se stal disidentem? No, jak jsem se stal disidentem? Ono to začalo zřejmě v dětství, v roce 68, kdy jsem viděl v podstatě tu změnu najednou společnosti po okupaci a kolaboraci dospělých lidí s režimem. To si pamatuju, že mě strašně oslovilo, udeřilo, jako jo, zranilo, protože jsem si říkal, teď prostě v každý by se měl postavit proti té okupaci, jak je to možné, že prostě najednou je ta... No lidi radši dávají přednost přežití. Ohýbání se zad a tak dále. Proto zřejmě asi, jak jste říkal, nemají lidi tady rádi disidenty, protože disidentství jim připomíná jejich vlastní předposranost. A nemá právo každý si zařídit svůj život takový, jak si myslí, že to je nejlepší pro něho. Myslíte jako přežívací instinkty, konformismus? Když jsme v demokracii, každý si může být konformní, jak chce. Teď se na to podívejte dneska. No, tak konformismus, ale potom vede až k různým těm nacismům a druhým světovým válkám a tak, kdy prostě společnost konformuje se s nějakou myšlenkou a nese se na vlně. A to je nebezpečné. Já myslím, že právě by měla být jakoby permanentní rozrušování daných struktur. To máte z té demokracie, to je pravda, že tak to je prostě stojatá voda nesmrdí. To je principem demokracie. Demokracie je diskuse, demokracie je kritika, že jo? To se často říká, že se vždycky pořád zkoumá, kde je nejslabší místo argumentace. A právě to vede tu demokracii dopředu. Ale dobře, takže co to, když jste se stal disidentem a co to obnášelo? No tak později prostě jsem se rozhodl, nemohl jsem prostě zkousnout tu konsolidační, tu normalizační politiku, tak jsem se přesouval prostě do českého undergroundu v podstatě, jo, na začátku. Začal jsem dělat takové undergroundové pořady, říkal si tomu Dumbbell diskotéky. A v té chvíli začal jakoby přirozený konflikt s mocí. Jo, protože začaly přicházet první výslechy a tak dále, takže v podstatě jsem byl téměř dotlačen do té roli prostě až disidentské právě. Jo. Napřed jsme chtěli v podstatě... A to bylo kdy asi? To bylo na konci 70. let, kdy jsem dostudovával školu. Kolik vám bylo? 25 nebo kolik, v té době asi tak, 25 lety. My jsme tenkrát chtěli v podstatě fungovat v té takzvané druhé kultuře, jak ji nadefinoval Magor Yerowes velmi vtipně, kde v podstatě jsme chtěli, aby ten systém nás nechal na pokoji, aby jsme si žili jakoby v té paralelní kultuře a tam jsme prostě si stanovili svoje pravidla, jako svoje tvůrčí kvasy a tak dále. Ale ten hlavní, ta hlavní první kultura nás samozřejmě nenechala na pokoji. Ne? Což je zajímavé, ještě k tomu dechte podotknout. Ten Magor tenkrát řekl, my v podstatě nebojujeme proti té první kultuře a proti establishmentu, protože je nebezpečí, že bychom vyhráli a tím pádem bychom se tím establishmentem stali sami.
Jo, on pořád varoval, jo. Což po revoluci k tomu došlo, že paradoxně spousta těch bývalých disidentů se stala v podstatě součástí establishmentu, což byl v podstatě takový oxymoron té filozofie té druhé kultury. Jo. Vy jste tady vystoupil na mé pozvání před několika lety na takové mezinárodní postgraduantské letní škole, kde byli různí západní odborníci nebo mladí lidé zabývající se středovýchodní Evropou. A oni to vaše postavení, teda vystoupení tam trošku kritizovali v tom smyslu, že jim přišlo, že jak jste o tom mluvil, o té vaší disidentské druhé kultuře, že to vlastně byl parazitismus, pravili. Protože vy jste předpokládali, že ta společnost vás bude živit a vy si budete dělat ty akce a tak dále. A tady teď, když mluvíte o tom Magorovi, o tom Jirousovi, který říká, aha, sakra, kdybychom vyhráli, tak bychom se stali establishmentem a museli bychom se sami o sebe starat. Tak vy to tím potvrzujete. No svým způsobem to byl paradox a v podstatě tak druhá kultura nemůže existovat ve Spojených státech třeba. Já jsem to učíval, jo, na Tejtavc univerzitě, ty principy druhé kultury, sám jsem stanovil takový pravidla, filozofický principy. A proč principy. Nemůže existovat tam? Právě proto, protože tam není možnost jakoby utéct někam, ale zároveň pořád být živen tou společností. Částečně živen, to znamená zubař, když nás bolely zuby, tak jsme samozřejmě šli k zubaři zadarmo v té druhé kultuře, když to v té Americe to nejde. To znamená, že tam nejsou druhokulturní, ale takzvané kontrakulturní oblasti nebo nějaký takový jakoby subkultury, ale pořád je to součástí té hlavní kultury, protože jakoby ekonomicky se nemůžou vyjmout z toho kapitalistického systému. Jo. Takže ono vlastně ze zpětného pohledu ten normalizační komunismus, ať byl jakkoliv utlačitelský, tak pro vás byl výhodný, protože vy jste v něm měli ráj. Jasně, no. Já vždycky říkám, já jsem nezažil větší svobodu, než v druhé kultuře v českém undergroundu. A proč vás vyhostili? Je to strašně těžké vysvětlit mým studentům v Americe, co to vlastně jakoby za svobodu bylo. Jako když člověk nemá prostě existenční úzkost, tak prostě najednou má obrovský pocit svobody, prostor svobody, jo. Jo, a přežít se dalo ekonomicky právě za toho bývalého socialismu. Velmi jednoduše, teď chleba stál 2 koruny. Jo. No, takže je to paradox, protože vy jste tady žili v utlačitelském režimu, ale přitom paradoxně vám ten režim dával největší míru svobody. Jenže zase na druhé straně, kdybyste tady zůstal, kdyby vás nevyhostili a vy byste byl hostem, máte slovo u paní Jílkové dneska, tak byste si s nima notoval. Takže vám něco vám ta americká zkušenost dala, i když prostě jste tam byl pod tlakem toho kapitalismu. Takže co jste se tam naučil? No samozřejmě, co já obdivuju na americké společnosti, je právě ta pestrost kultur, etnických skupin, rasových skupin a tak dále. To mi tam prostě strašně baví. Když se jde metrem a teď koukáte a naproti na sedadle sedí celý svět prakticky. Jo, jsou vzorky celého světa, od turbanů, prostě tmavé obličeje, světlé. No jo, ale máte, Amerika je národ přistěhovalců, dneska to samozřejmě potlačuje. Skoro... A je to velký národ a Češi jsou jenom malý národ a nás by to tady zničilo, kdyby jsme tady měli turbany. Nezničilo, teď by to bylo krásné pro tu kulturu místní, když by byla pestrost. Nemůžou se přece vyjmout z kontextu globalizace. Na jedné straně rádi si kupujou laciné výrobky z Číny, nebo dokonce místní podnikatelé tam převáží své výrobny a tak dále. A na druhé straně chtějí stavět zdi. To mi připadá jako, že ta sametová revoluce chtěla jakoby rozbořit zdi, ale jenom jedním směrem. My budeme moc ven, ale nikdo k nám. Tehdy se to ještě neříkalo, ale teď si to uvědomili vlastně, že to tak je. Že? Jak byste jim vysvětlil, teda dobře, takže co jste se tam naučil, že být v jedné ulici nebo v jednom domě s lidmi z různých kultur a různých barev pleti není ohrožení? Není v žádném případě, to je hrozně pozitivní, je to přínos kulturní. Ve všech. Já jsem žil více jak 10 let v černošské čtvrti v Bostonu. To se jmenuje Roxbury, ta čtvrť. Jo, takže jsem zažil na vlastní kůži
Zase tu druhou stránku té společnosti, a to je ekonomický útlak a diskvalifikace určitých skupin jako ve společnosti. Nicméně na druhé straně jsem si uvědomil, jak je to všechno relativní hodnoty, jako jo, vztažené ke kultuře, křesťanství, jako jak nás to prostě v podstatě jakoby zabedňuje až, jo, jak nám to omezuje chápat celou komplexitu života člověka na země kouli, jo. Jak je to prostě jednorozměrné, omezené a tak, jo. Jak prostě najednou, a člověka to ze začátku strašně dráždí. V Americe jsem si vlastně poprvé uvědomil, že jsem rasista. Že jsem si přivez jako rasistický pohled. V Čechách mě to nikdy nenapadlo. Ono je to strašně zajímavé. Tady vám každý řekne, já nejsem rasista, ale a teď něco pokračuje, nebo já nejsem rasista, ale rozčilují mi Romové třeba, jako, ale proti černým lidem nic nemám, jako řeknu. A já jim říkám, no to je proto, protože tady nežijí ti černí lidé, protože když byste byli vystaveni jako jejich způsobu chování a filozofii životní, tak byste byli taky rozčílený. Ale posléze byste si uvědomili, že je to hrozně přínosný. Jo, že se člověk navzájem učí. Strašně tak co vás s tím na těch černoších bohatne, jako rasistu, jako rasistovi vadilo? Co vám na nich jako rasistovi vadilo? No samozřejmě hlučné chování. Ve 4 ráno se mi třásly zdi, prostě vedle byl prostě mejdan a rapová muzika. Jako oni prostě umí žít, oni prostě jsou hrozně veselí lidi. Mimochodem, co je třeba spojuje Afroameričany z Roxbury, kde jsem žil, byl styl humoru s českým humorem. Oni mají neuvěřitelný smysl pro ironii třeba, jo, což zase ty jiný kulturní skupiny tam nemají v Americe. Jo. Takže to mě hrozně bavilo. No Američani asi běloští to nemají hlavně. No, ty to nemají, no. No. Ale Afroameričani ano, jo, ty prostě okamžitě zabrali prostě. Jsou tam prostě vidět ty miliony samozřejmě let vývoje prostě zase na jiném kontinentu. Jo. To jsou úžasné věci, jako tadyhle to všechno. Já tady říkám lidem, jako vždyť byste měli být šťastní, že jsou tady jiní lidé, kromě ještě Romů. Ku příkladu Romové, Romy považuji za těžce pracující lidi, protože Romové po celé generace této společnosti připomínají, že někdo může být jiný. A to je práce. A to je práce, za kterou jsme jim dlužni a nezaplatili jsme jim za ně. My bychom jim vlastně zpětně měli vyplatit miliardy hodin odpracované těžké práce na připomínání většinové společnosti, že někdo může být jiný. Ale to poučení se moc efektivně nešíří, že jo? Poučení o Romech? Jako? No, o tom, že je dobré být jiný. Jak vidíme právě. Mezi bílou populací českou, no samozřejmě, že se tomu brání, protože těch Romů je tady prostě, já nevím, asi 5% nebo 4%. To míň asi. Ještě no. Míň dokonce, no, takže je to kapička. Jo, po vyhnání Němců 3 milionů po druhé světové válce prostě se tady z té společnosti stal homogenní blok. Shrňte krátce dvěma větami, čeho nejvíc si ceníte, co vás Amerika naučila? Respektovat jiné kultury, považovat jiné rasy a jiné etnické skupiny za rovnocenné, považovat samozřejmě taky za rovnocenné i ženy a muže, což je velmi důležité taky. A že v podstatě ten svět je dneska tak unifikovaný a v té Americe prostě je ten vzorek všech těch kultur z celého světa a je to úžasné studijní místo. Děkuju moc krát. Nashledanou, televizní diváci.